Zdar, nazdar. Vítám vás u hry Payday 2. Je to jenom ta beta verze. A si něco vyberem. Hele, Watch Dogs. Watch Dogs má být, ale ta jakože má být nová hra, se jmenovat Watch Dogs, teda podle mě. A tady se tak jmenuje jako nějaký krám asi, nebo něco takového. Jako nevím, no. Já se v tom trošku ještě furt nevyznám, takže nevím, co je. A tady si vybereme asi ten, třeba ten nightclub. Jako můžu si třeba vybrat zbraň, nebo jsem si měl už vybrat předem. Jo, tady, aha. Neměl jsem tady náhodou AKčko mít, nemám? Nemám, no. Tak dobře, pistol, máme furt jenom pistol. A... No tak to si vezmu teda tady to. Tam byly nějaký, koukám, i roboti nebo co. Takže hustý, no. Ready. Dobrý, tady musím všude držet Enter, abych to přeskočil, to je dobrý. OK, ale já teda jakože skoro nic nevidím, takže počkejte. Brightness, Efekt kvality, tak to dáme někam takhle a brightness to tak hodím někam takhle. Dobře, furt je to takový tmavý, tak počkat, počkat, počkat. No už by to mělo být lepší. Tyve, muzika a super demoši. A co mě jako do toho? Tak pojďte. Dík, kámo. Prej, hej, já se vás vůbec neznám, vůbec nevím, kdo jste. A tak, co, pojďte dovnitř. Get to office. Tyba, tam muzika, to je kámo, ale hustá. No dobře. No jo, jasně, já jsem chtěl skočit, no. Nebudem skákat, on to ani nepůjde teda. Ale počkejte, takže... Trošku to docela křičí, ale doufám, že mi za tu muziku nedají nějaký autorský práva a zabanujou mi video nebo něco takového. Ale písnička opravdu hustá. Je to mazec. A tam se dostanu jako jak, ale... Někudy... Asi teda tudy, ne? Nebo... Ne? Ahoj. Ne, nemůžeš mi něco prodat, nemůžeš, asi ne, co, tak nevadí. A jako, hele, jak se dostanu, asi teda tamhle, no. Já doufám, že ta písnička teda moc neřve, ale popravdě mi se teda hodně líbí. Mazec. A jsou záchody. Tyhle tak sakra uhni. Stuff only. Hej, ale... Hej, ty já fakt nevím jak. Byl jsem detekovaný. Aha, to byl civilista. Aha, to je jedno, jak jsem byl detekován. No konečně taky jdete, ty vole hoši. Tak pojďte. A já nevím, jak se dostat jako nahoru, sakra. Ty vole, ta muzika ale furt docela jakože řve. Ty vole, tak jako, ale počkej, přestane to teda řvát, nebo... Vypnout SFX-ko. Aha, SFX.
Jedno. Aha, tak počkat, asi tudy se. Jo, ne. Ne, dobře, tak tady tu ne. Dobře, dělej to všichni k zemi. OK, Yoshi, sem pojďte, sem pojďte. Jasně, že bych to tady mohl nějak vypáčit, ale já zase nemám tady ten equip, takže to musím vzít drillem. Což je jako, jak jsem říkal, je to fakt masakrový. OK, takže Yoshi, zůstaňte tady a karejte to, já se kouknu tady. Aha, tady byla nějaká zadní garáž, takže jsem to možná mohl vzít. Ne, nemohl, tam se nedá jít. A tady, no entrance. Aha, no tak nic to. Jak dlouho to bude trvat? Ale asi tak 2,5 minuty, že pohoda. Oooo, čus lidi, zase ty máte hrušku. Au, oh, what the... Ej, cože, já můžu schovat se po stůl. No jak myslíš, že já tam něco poznám, jestli to je civilista, nebo jestli to je policajt, ježíš. To je bejt, má nějaký 3000. Jak tady má člověk poznat, jestli to je policajt nebo civilista, když tady skoro není nic vidět. Hold E to open. Oh, aha, kasa. Super. Tak to je dobrý. Mazec, můžu prohlédat i kasu. Tak pojďte už, musíme jít teda jakože do těch dveří. Pojďte. Jak dlouho ještě? No, ještě minutu a půl. Ale prosím tě. Nemůžu tady třeba něco snít, že by mi to dodalo život? Oh, mazec. Jo, aha, já jsem už civilista, ty vole, že jsem. Tady jsem byl, že jo, jo. A tady je bar. O, oh, takových peněz, dej to sem všechno, sem prachy. Super, další peníze, to se hodí. Tak, počkejte, pojďte tudy. OK, drill se zasek. Bot. Jo, C4 na panty. Pustý. Tak pojď. Nezdržuj to. Míň jak minuta, OK, to je pora. Počkej, nepřekážej mi teď. Aha, jsem jí to nandal. Sakraté. Au, dobře, dobře, tam nejdu, je tam moc policajtů a já je všechny nevidím rozhodně. Skoro nic tam nejde vidět. No kde je jako, proč jsme jenom tři, to je nějaký divný furt. Je to divný, no nevím. Jakože zase jeden řídí dodávku nebo. Ach jo, need a keycard, jakože jsem mohl někde sehnat tu keycard a jako dostat se sem normálně, jo. To je hustý. Ale tady je způsobu, jak se dostat dovnitř, C4-kama. No to je jedno, nebudu to řešit. Že tady nikdo není, ježíš, zase nějaký trezor. Zase máme jenom drill, tak OK. What the? Oh, sniper. Hej, to je hustý, ale. Tak se ještě úplně tyhle, takhle třeba rozzáří, ne? Jako abychom viděli, kde je. Jako je to asi samozřejmě špatně, ale tak možná ho označili, jakoby, jako bylo v normálně Payday the Heist. Hej, tak to ale hustý jak blbec. Ono to nerozbít, to jsem neměl rozbíjet. No jo. Tu jsem solek. I blbča jeden. Mám tady baterku nebo ne? To je hustý ještě s baterkou, ty. Čekej. Ne.
Troubek, ale to já asi žádný stejně nemám. Ne. Nemám, nemám, nemám. A jako mám teda nějakou tašku? Nemám. OK. A kdybych jim mohl třeba říct, aby tady zůstali, víš co, že bych si jednoho dal někam sem, druhýho někam tamhle za ten gauč a já bych byl třeba tamhle za stolem, no a on by vždycky, kdyby někdo přiběh, tak on jenom přesně takhle by ho trefil. To je třeba škoda, že jim nemůžete říct, aspoň v singlu, aby zůstali na místě. To by bylo jako taky dobrý, no. Bych si ho dal kam potřebuju. No a pak byste na ně mohli zapomenout a bylo by to jakoby, že ho mohli zatknout, no. Prostě tým drží spolu. Ty kráso, hoši. Tak dělej, když máš to AKčko, tak to aspoň vykos. Oh, mám 69 nábojů. U sebe. Nazdar. Ty vole, docela dávají rány. No sakra. Dávaj. Ty vole, zachraň někoho nebo jeho třeba aspoň. Dělej, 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 pojď, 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 pojď. Vydrž, vydrž, kámo, vydrž, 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 vydrž. Dělej, pojď, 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 to dáme, musíme to. Uf, tak tohle bylo teda něco. Počkej, sniper, sniper. Jo, ono se takhle dá označit. OK. Ty krása, no docela nám ty policajti dávají. Au. No už taky to teda jakože moc nevydržím. Tak ty střílej z okna, ty to krají tamhle. Ty střílej z toho okna, ty tam z toho. No tak dobrý, aspoň že střílíte. Já už nemám náboje do pistole. No to taky blbý, protože fakt když mě trefej, tak asi nebudu střílet se samopalem. OK, nabral jsem nějaký náboje, koukám, super, to se hodí. Nemusíte hned. Ou, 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 tyhle, mi dají dvě rány, já už skoro ležím prostě. A já nevím mezi těma mrtvolama, kdo z nich je živej. Super. Pro té výhoda mít dvě primární zbraně, nebo primární, sekundární a pistole jako terciální, až teprv. Super, tady jsou náboje, náboje, náboje. Pojďte, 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 pojďte nahoru, nahoru, nahoru. No, super, já jsem totiž potřeboval nějaký náboje do pistole taky teda. V záloze. What? Je mrtvej? Není mrtvej! Dobrý, je mrtvej. No tak to je teda něco. To jsem si říkal, že Payday the Heist je fakt těžká hra. Tohle je o dost těžší. Dělej, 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 dělej. Asi se vyplatí dělat stealth akce, cože, o to! No tak tohle je teda něco úžasného. Ty krásu, tady naběhlo asi 30 lidí, z toho půlka naběhla oknem. Mazec. Čekejte, já ještě teda zkusím si dát úplně to video na brightness. Ono to v tom menu vypadá hodně, ale ono v té hře to potom nějak moc nevypadá. Ty jo. Ty vogo. Já tady skoro stále nic nevidím. Bylo by dobrý, kdyby sem přidali třeba světlo, jo. Že bych si mohl zapnout baterku, ale.
Hele, hoši, vás tam je nějak moc. Dobře, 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 pojďte, pojďte. Nechte je bejt, kde jsou a... Tady nejdou schazovat obrazy. Nevadí. Tak co, jak nám to ještě bude dlouho trvat? 30 sekund. Počkej. Pojď. Sakra, sakra, sakra. No sak... tak tam nejdu, tam nejdu, tam nejdu ani náhodou. Mě nedonutíte, tyhle tam... Sakra, jak mě zajímá, jak se dostaneme ven, stát nějakým tím zadním východem. To je peněz. Ty krásu, no pojď. Pojď ke mně. Aha. No a ono, jak jsem sebral ty peníze, jak jsem měl asi nějakou tašku, úplně mě to nahlo, jak je ta taška těžká. Hej, to je vymakaný ta fyzika. Úplně to naklonilo, ty s tou taškou, mazec. Ale jako hoši, byste mohli vzít teda? Ty ostatní peníze, ne? Nebo jako nevezmete? Au, oh, what the... What the fuck? No jo, jak se ti sedí? Já to kraju. Au, cože, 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 odkud? Jo, aha, oni jsou dole, já je neviděl. No to je teda úžasný, když ani nevidím, tyjo. Tak pojďte, hoši, půjdem sem. Ty vaj, já je vůbec nevidím. Hoši, hoši, hoši. Jo, aha, vy jste tady. Aha, pardon. Pojďte, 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 pojďte. Já ono i s tou taškou ani nemůžu běhat, když... Jo, a já ty všechny tašky musím přenést sám, no to je teda úžasný. Takže já musím jít na třikrát, jak debil. Já s tím ani ale nemůžu běhat, jako. No to je těžký. Hoši, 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 hoši. A oni jako... Aha. Dobře, nevadí, tak jsme tuhle misi bohužel nedokončili, prohráli jsme. Ale... Stejně prostě ta hra je úžasná. Ne, sice škoda, jsme prohráli, taky popravdě ta hra je hrozně těžká, podle mě. Nevím, jestli to je těžké, jako třeba hledání min, to asi ne, ale je to těžký stejně. Jako... Těžká hra. Opravdu těžká. Ale... Všechno je tady takový nový a prostě úžasný. Ne, já... Ne, nechci, nechci to hrát znova. No jo, tak jo, takže se teda mějte a uvidíme se u nějaké další hry. Takže se tím mějte a zdarec.